Krásný den. Dneska tady mám za mě absolutně exkluzivní ženu. Když jsem se připravovala včera na rozhovor s ní, tak jsem měla vlastně skoro pořád slzy v očích a cítila jsem neuvěřitelný respekt, úctu a pokoru, že vůbec můžu absolvovat tenhle rozhovor s ní a že si s ní vůbec můžu popovídat, protože za mě je to neskutečně silná, krásná žena a exkluzivní člověk. A chtěla bych tady s celým svým srdcem přivítat Martinu Izingovou. Martinko, vítejte a děkuji, že jste přijela pozvání. Dobrý den, rádo se stalo. Na začátek položím moji obligátní otázku. Martinko, kdo pak jste? Tak, je Martinka. Tak jmenuji se Martina Izingová, teď je mi 36 let a aktuálně se snažím být dobrou maminkou, manželkou a do toho ještě pracovat na svých projektech a jinak si myslím, že jsem úplně obyčejná normální ženská. A jak vypadá váš život dneska? Tak já mám teďka půlroční miminko, takže ten běžný den se točí hlavně okolo něj, o péči o něj. A jinak bych řekla, že takový běžný den maminky na mateřský dovolený. Samozřejmě do toho se snažím pracovat na našem projektu Bronfighters a jsem tam ještě i pomáhám naší organizaci spolu s vámi, takže řekla bych, že se nenudím. Ještě mám vodícího pejska, takže samozřejmě nějaký procházky a tak, ale to máme rádi. A to mě baví hodně. Mm-hmm. Jo, děkuju. Jak vypadá váš běžný den? Tak já bych řekla asi jako úplně normálně. Asi si myslím, že by si neměl nikdo představovat nic speciálního. Já sice nevidím, ale vlastně ty věci mám tak zaběhnutý. Takže ráno nějaká hygiena, snídaně, kafíčko, pak si hrajeme s malým, nějaký úklid v domácnosti, příprava jídla, pak nějaké procházky. Ráda se potkávám s přáteli, takže jsem ráda, když třeba se s někým potkáme, nebudeme tam na výlet a tak. Pak nějaká práce na počítači. Ráda komunikuju s lidmi na sociálních sítích, takže i to se tam do toho dne vejde. Děkuji. Tady ty otázky často pokládám standardně našim hostům a mě totiž baví jako sdílet s lidma, jak vlastně vypadá jejich den, či nás můžou obohatit, inspirovat a takže určitě i vy nás hodně inspirujete. A děkuji za to. Že to mám dneska teď takový, řekl bych, taky opravdu hodně jako mateřský, že předtím jsem tedy měla daleko pestřejší, ale myslím si, že to prostě k tomu patří a já si to vlastně i takhle užívám, tak jak to teď je. Jasně, tak ono půl roku jste říkala, že jo? Miminko jako dá hodně práce a docela zabrat. Já mám teď holčičku, který budou v únoru 3 roky, takže docela si to ještě umím živě představit. Myslím, to se těším, až mu budou 3. Ona to fakt utíká jako neskutečně rychle. Já jsem to vždycky slyšela, ale fakt to tak je. A ještě půjdu trošku jinam a vždycky se ptám lidí i na minulost a chtěla jsem se zeptat, dneska, Martinko, žijete takhle jako hodně hezký, nebo vypadá to jako hezký pohodový život, ale vím o vás, že to takhle nebylo vždycky. Byla někdy chvíle, kdy jste to chtěla vzdát, kdy jste toho měla jako fakt úplně jako nad hlavu? No tak těch dnů, nebo nechci říct jako dnů, to možná bylo i jako taky období, kdy jsem přemýšlela, jestli vůbec ta kvalita toho života je taková jako únosná a jestli by mi vlastně nebolí, kdybych to nepřežila, ten kyselinový útok. A musím říct, že abych úplně teda přemýšlela jako nějak do důsledku, jako že bych spáchala sebevraždu, to ne, na to jsem asi až jako příliš ráda, nebo jsem na to možná srab, ale měla jsem na začátku určitě hodně velký propady a vždycky to nebylo takhle jako hezký, jako je to teď a stalo mě to hodně velký úsilí. Hodně práce jsem musela na sobě udělat, abych si ten život zase udělala takhle jako pěkný a myslím si, že to určitě není samozřejmost o tom, co já jsem prožila. Není to tak vždycky, dost často ty lidi zůstanou v nějaký sociální izolaci a v podstatě se tomu říká jako sociální smrt,
protože prostě zůstanou zavřený někde a třeba nevychází, nebo prostě nedokážu se zpátky vrátit do toho normálního života a já jsem za to hodně vděčná, ale stalo mě to hodně úsilí a určitě to neberu jako samozřejmost. Co vám nejvíc pomohlo se takhle vlastně dostat úplně na novou úroveň svého života, úplně to jako úplně řeknu upgrade? Co vám nejvíc pomohlo? To musí být jako stát obrovský množství úsilí a síly, ale co to nejvíc? No, na to se mě hodně lidí ptají a na tím vždycky přemýšlím, co tam vlastně bylo, ale já mám v sobě asi nějakou vnitřní sílu, o kterých jsem možná jako dlouho nevěděla, že tam je a asi mě vlastně něco pořád jako hnalo dál, nevzdat to a hledat si nějaký cesty, možnosti, jak postupně si ten život udělat zase jako hezký. Byly to takový pozvolný krůčky, kdy jsem se třeba učila, jak vypadá můj pokoj v nemocnici, nebo kdy jsem se učila, jak si poslepu vyčistit zuby, jak se naučit s telefonem a takovýhle malých jako kroků bylo tisíce, opravdu jako tisíce, abych se z toho nezbláznila. A samozřejmě obrovskou podporu jsem měla od mojí rodiny, který vděčí mi za to, že vlastně jsem tam, kde jsem. A taky jsem udělala obrovskou práci s mým psychologem. Já jsem vlastně od začátku chodila na psychoterapie a následně jsem vlastně ještě do minulého roku, tak jsem k němu pořád každý týden pravidelně docházela. Takže vůbec to nebylo jako samozřejmě, nebylo to jednoduchý a té práce jsem musela udělat obrovský kus, abych se dostala tam, kde jsem, ale taky mi to spoustu jako dalo. Jsem za to vlastně ráda, že jsem celý tohle to jako prošla, absolvovala. Asi bych jako nic na tom vlastně nezměnila, protože to všechno mě sformovalo vlastně do nějaký dnešní jako podoby a říkám si, že to takhle asi prostě mělo být. Já teda teď fakt nemám slov. Pro mě je to, já mám i slzy v očích, jenom to, že se člověk musí vrátit zpátky do toho života, kdy si učí čistit zuby, učí se úplný základy a vy jste se dostala úplně od těch základů po úplně upgrade. Dneska prostě pomáháte dalším lidem, děláte prostě spoustu projektů, přednášíte, máte rodinu, prostě jako... Dolů. To je neuvěřitelný pro mě. To je, můžu se zeptat, jak dlouho vám to vlastně trvalo? Kolik let takhle se dostat sem? No, nejhorší byly asi dva, ty první dva roky určitě, protože já jsem vlastně, mě bylo 25 a byla jsem aktivní mladá holka, ráda jsem sportovala, cestovala, měla jsem spoustu zájmů, koníčků, ráda jsem se bavila s přáteli, no a najednou se ze mě stalo někdo, kdo je upoutaný na nemocniční lůžko a vyžaduje 24-hodinovou péči a pomoc od okolí. Já jsem si opravdu reálně jako nedošla ani sama na záchod, ani jsem se nemohla utřít zadek. Takže to pro mě bylo, vlastně jsem se najednou stala, jako kdyby třeba 80-letým člověkem, který opravdu není schopen nic. A musela jsem se všechno učit od začátku, musela jsem se všechno jakoby zase vydobít, naučit a hlavně teda ta léčba těch popálenin, ta byla nesmírně jako fyzicky, psychicky náročná. To prostě to nejde ani představit, jo, to tlakování ze vnošení třeba plastové masky na obličej, ve který jsem musela spát v podstatě třeba 2,5 roku v kuse, tak to bylo hrozný, no. Jako dneska už mi to přijde vlastně, že to je skoro život někoho jiného, ale zhruba tak opravdu ty první 2 roky a dneska si říkám ty 2 roky, že to jako uteklo, ale v té době, když jsem to žila a opravdu každý ten den z těch 2 let byl jako strašně, strašně náročný. Já jsem brala teda první rok antidepresiva, snažila jsem se z toho nezbláznit. V tom obdivuji moji mámu, vlastně já jsem se potom z nemocnice vrátila zpátky k rodičům a moje máma se mnou zůstala doma, jezdila se mnou každý den na rehabilitace, aby ty jizvy prostě byly měkčí, aby mě nedeformovaly třeba ostatní části těla, abych nemusela postupovat další a další operace. A všechny ty moje blbý nálady odnášela ta moje máma, který za to dneska jsem jako hodně vděčná, že to se mnou nevzdala, že to vydržela. A vlastně to jako poznamenalo strašně i celou naší rodinu. Takže i to bylo jako nesmírně náročné. Já jsem si říkala, že to, že teda no, on ublížil takhle mě, dobře, ale vlastně to si neuvědomil, že, nebo to se asi nikdo neuvědomí, ale tam to postihlo opravdu celou naši rodinu, moje blízký kamarády, kteří to prostě prožívali s náma a pro ně to bylo taky hodně těžké.
A vlastně až potom po těch 2 letech zhruba, tak jsem přemýšlela, jak bych se mohla vrátit zpátky do pracovního procesu, protože samozřejmě se nemohla vrátit k původní práci. A říkala jsem si, že teda nechci být závislá na té rodině nebo na ostatních. A samozřejmě taky s tím mým důchodem to by člověk mohl tak maximálně někde bydlet pod mostem, mají suchý rohlíky, takže jsem si říkala, že pokud se chci trošku postavit jako na vlastní nohy, tak bych si ráda našla práci. A vlastně jsem si našla masérský kurz speciálně pro nevědomí. Ten trval skoro půl roku, byl hodně, hodně pečlivě jaký propracovaný. Jsem se tam učila vlastně kosti, svaly v latině. Měli jsme přes na 250 hodin praxe. A potom, co jsem teda absolvovala úspěšně tady ten kurz, tak jsem začala masírovat. A vlastně to bych řekla, že byl takový zlom, kdy jsem vlastně začala chodit na ten kurz a pak se vrátila do práce. Tak jsem si konečně zase začala připadat trošku jako normální člověk. Že už nejsem odkázaná jenom na pomoc ostatních, ale že i vlastně můžu těm lidem nebo společnosti zase to trošku vrátit tím, že vlastně masíruju, dělám něco příjemného, prospěšného a dokážu si tím i vydělat nějaký peníze. Když jste byla v těch nejtěžších chvílích a měla jste v sobě tu vidinu, vizi, naději, víru, že to zase bude lepší? Měla jste v sobě nějaký tenhle pokud? No, já jsem tomu vlastně asi pořád věřila, že to jako bude lepší, že jsem si říkala, že to není možné, aby ten život byl už na dobro takovejhle. Si pamatuju, že jsem říkala, nevím, jestli se Egře nebo komu, že bych vlastně, nebo psychologovi, že bych třeba to chtěla obě přeskočit, že bych se chtěla probudit, aby už mi bylo 30. A jsem si říkala, že to už třeba budu mít tady všechny ty operace za sebou a třeba to bude opravdu lepší. Já jsem asi jako celoživotní optimistka a pořád se snažím vidět ty věci jako lepší, než jsou. Takže i tady v tom, no tady v té hrozné době jsem si říkala, že to přece nemůže být jako možno, aby to bylo takhle blbý pořád. A asi kdyby mi někdo teda řekl, že se dokážu vrátit až takhle zpátky do života a co všechno ke mně přijde, tak bych mu teda nevěřila. Ale jsem za to nesmírně vděčná, že to je tak, jak to je a že opravdu jsem si ten život jako udělala hezčí a že jsem všechno takhle zvládla, ale v té době bylo to hodně těžké, bylo to opravdu jsem nějaké velké propady a bylo to hodně psychicky náročné období pro mě a být psychologa a rodiny, tak asi by jsem na tom taky, asi by to taky takhle nedopadlo. Může se to teď na takovou hodně osobní otázku. Teď, když žijete váš život, jsou někdy stavy, kdy se vám to třeba vrátí? Kdy třeba psychicky jdete jako dolů, že prostě vám v tom není dobře? Nebo už to máte jako vyřešený a jdete prostě proaktivně pro kde si mě dál? Ono přece jenom už je to jako 10 let a já jsem se opravdu hodně jako posunula. Myslím si, že i jako každý člověk prostě za 10 let i tak jakoby psychicky vyspěje, i kdyby jako nechtěl. A dneska pro mě už ty popálení na ten zrak vlastně není takový téma. Jo, my samozřejmě v rámci Brandfighters jako pomáháme ostatním popáleným, sdílíme naše příběhy na preventivních besedách a podobně, ale už to není jako, že by mě to nějak trápilo nebo že bych to řešila. Ale samozřejmě byl to jako pozvolný proces. Trošku teďka vlastně, jak vyšel ten dokument, tak se mi zase některé ty věci jako vracely a říkala jsem si, no spoustu věcí jsem zapomněla, jak to bylo těžké, jak to bylo náročné, takže se mi to trošku vrátilo. A já teda jsem měla vlastně ještě 2 roky zpátky, tak jsem měla hodně silný jako úzkosti a panický stavy, takže s tím trošku jako bojuju. Ale musím říct, že i na tom jsem vlastně s tím psychologem hodně zapracovala, takže už je to výrazně lepší, ale pořád z toho mám velký respekt a vím, jaký to je, když člověku není jako psychicky dobře. Takže mě spíš, než že by potom trápily jako ty popáleniny nebo to tak pro mě zase velký téma byly úzkosti. Tak jsem se musela popasovat, bylo to vlastně zase úplně něco jako novýho, jiného. Taky bych řekla, že jako extrémně náročného. Jsem si říkala, že už budu mít klid, že už to bude dobrý, jak se objevilo tohle. Ale takže spíš jakoby zaťukám, jsem ráda, že teďka jsem bez úzkostí. Doufám, že už se to ke mně nevrátí, ale už prostě teďka opravdu mám ten život úplně jako jiný, než to bylo předtím. Vím, že úzkosti a ty psychické různý stavy trápí hodně lidí. Co nejvíc vám tohle pomohlo na ty úzkosti a ty stavy? Máte jako nějaký přehled, co to asi mohlo být?
No, to pro mě bylo taky jako hodně těžký vlastně zjistit, čím to vůbec je, nebo co to je, jakoby, čím se to spouští. A to jsem si taky hodně řešila s mým psychologem na terapiích, protože to byl takový jako komplexní vlastně problém, nejenom ten úraz, který já jsem taky hodně jako potlačovala, nebo já jsem hodně měla jakoby z dětství problém to, že potlačuju svoje emoce a svoje potřeby, takže jsem se musela naučit opravdu si to tak jako vždycky vyčistit ten problém, nebo prostě, když mě něco trápí, tak to říct na rovinu a nenechat to v sobě. Takže zase to bylo něco, co mě mělo naučit být jako laskavější k sobě, protože já jsem hodně k sobě taková jako přísná nebo tvrdá, že pořád po sobě chci nějaký jako výkony a když to nejde, tak si myslím, že nejsem dost dobrá. I to jsem musela na tom hodně zapracovat a trošku jako vlastně se umět pochválit jako za maličkosti a pořád se s někým neporovnávat. A to mi taky trvalo hodně velkou dobu, než jsem se to naučila. Taky samozřejmě vztah jako by k mužům nebo k okolí. A to si myslím, že to byla taková kombinace, která mě potom se objevila v těch úzkostech a byl to zase prostě takový jako hodně dlouhodobý proces, než se to začalo lepšit. A myslím, že bez mýho psychologa bych se z toho asi nevyhrabala. Že i když jsem se snažila o tom se bavit jako s mým okolím, s kamarádama nebo s rodinou, tak bohužel to mi jako moc nepomáhalo. Dává vám ten psycholog nějaký jako vhledy, nebo vás hodně poslouchal, nebo vám kladl otázky, co vás nejvíc směrovalo? Já bych řekla, že s psychologem je to vždycky taková jako práce, ale jakoby toho člověka, který tam chodí, že ten psycholog tam není od toho, aby vám říkal, co máte dělat nebo co si máte myslet, ale vlastně na všechno si musíte přijít jakoby sám za sebe. A v tom bych řekla, že ta práce je jako nejtěžší. Jasně. Takže asi takovýmhle způsobem, Postavit se do své síly. no. A hlavně si jako nelhat, jo, protože já jsem měla taky tendenci spoustu věcí zlehčovat nebo dělat, že nejsou a taky jakoby někde ututlávat jakoby dovnitř, no a to prostě se mi vymstilo. Takže opravdu si začít jako říkat ty věci na rovinu i sám před sebou a k ostatním a říct si dobře, tak třeba toto mi nejde, nebo tady v tom nejsem dobrá, nebo toto mi vadí. A já jsem se to musela opravdu naučit říkat ty věci, které se mi nelíbí. A to si myslím, že mi jako dost pomohlo. Martinko, co vás čirat? Ještě jednou na tu otázku. Jo, aha. Co vám způsobuje největší radost? Jo, radost, ale i taky jako obyčejný věci. Já se hodně ráda potkávám s rodinou, já mám dvě ségry, takže spolu rádi trávíme čas. Já jsem taková hodně komunikativní, takže prostě jako poklábosení. Pak samozřejmě čas s manželem, s miminkem, to je prostě, já jsem teďka nejšťastnější asi maminka na světě, ale to myslím, že asi každá. A miluju dobrou kávu, dobré jídlo, ráda chodím na procházky, na výlety. A ráda sportuju, takže takovéhle věci mi dělají asi jako největší radost. A když mám doma pořádek a všechno na svém místě, tak jsem nejspokojnější, ale to ne vždycky úplně jde dobře skloubit dohromady. No. Aha. Máte nějaké zaběhlé rituály v tom dni, co víte, co vám funguje? Nevím, jestli rituály, ale třeba prostě vím, že každý den chodíme na procházku, takže to se snažím nevynechávat, i když třeba není úplně hezký počasí. A pak třeba si rádi pouštíme s manželem u večeře nějaký seriál, když na to vyjde čas. A máme i spolu takový jako partnerský rituály, který třeba nejsou úplně jako každodenní, ale tím, že jako dodržujeme, tak si myslím, že zase pracujeme i na tom našem vztahu, protože já si myslím, že na každém vztahu je potřeba pracovat. A třeba když přijde z práce, tak si dáme spolu kafíčko a povíme si, jak jsme se každý v ten den jako měli, že se snažíme spolu hodně jako povídat i otevřeně o tom prostě, jaký to bylo, co se nám ten den stalo, třeba nepříjemného. Já mu teďka spíš povídám co jako s prckem, jak jsme se měli. A když to jde, tak spolu chodíme i na ty procházky, pak třeba o víkendu si rádi zajdeme někam na jídlo nebo na nějaký výlet. Takže spíš takový jako
Asi to není nic jako extra, ale pro mě je to vlastně hrozně moc. Já když si vždycky vzpomenu, jako že jsem byla v nemocnici a vlastně jsem nemohla ani dojít na tu blbou procházku, nebo prostě si neuměla jsem si dojít ani do automatu pro kafe. To jsou prostě takové maličkosti, které vám vlastně ten den tak jako zpříjemní, tak si toho opravdu jako hodně vážím. Ráda si třeba přečtu dobrou knížku, nebo já říkám přečtu, ale poslouchám audio knížky, ale říkám tomu, že si čtu knížky, to čtu jako ráda, nebo nějaký podcast poslouchám. To jsou takové věci, které mi dělají v tom dnu jako tu radost. Vy sdílíte tady ty věci, že si dáte kávu s vaším mužem, že spolu sdílíte. Za mě to je to nejkrásnější na tom životě, co vůbec může být. Tady je to nádherné sdílení, že máte s kým sdílet, že si máte s kým takhle popovídat. To jsou nádherné dary. To je jako krásné. Ne každý to tak má a my oba jakoby máme ten pohled na život stejný, že nejsme takový, jako že bychom si úplně stěžovali, že za všechno může někdo jiný, ale jsme rádi, že jak říkáte, že spolu vlastně si můžeme dát to kafe, že spolu můžeme jít na procházku, že jsme aktuálně zdraví, nic nás jako netrápí a že se vůbec máme, protože prostě dneska i ty vztahy v rodině nebo takhle v okolí vím, že taky to není běžný a my máme oba jako s našima rodinama hezký přátelský vztahy, rádi se jako potkáváme dohromady a to si myslím, že je prostě vlastně v tom životě jako to nejcennější, co máme. Jste mluvila o knížkách, audioknížkách a kdo vás v životě nejvíc inspiruje nebo co? Mně se to hodně jako proměňuje a já jsem asi nikdy neměla úplně nějaký vzor, ale třeba když jsem ležela v nemocnici, tak se ke mně dostal příběh Katie Piper, která vlastně zažila v podstatě to samé, co já, tu polilo kyselinou, tak její jako bývalý partner, když byla i v podobném věku. A já tím, že vlastně se ke mně dostala ta knížka, tak mi to hrozně pomohlo. Já jsem vlastně v té nemocnici jsem chtěla mít kontakt s někým, kdo by si prošel aspoň něčím podobným a kdo by mi řekl, že teď je to třeba špatný, ale že to bude lepší, že mám prostě vytrvat, vydržet. Kdo by mi řekl třeba, jak to s těma jizvama bude, jak se to bude vyvíjet, jak se to bude léčit a podobně. A vlastně nikdo takový nebyl, takže se ke mně dostala knížka a to mi hodně jako pomohla, i když ona vlastně, když to psala, tak už to měla třeba rok a půl nebo dva roky po tom útoku. A já jsem si říkala, že ona jako dobrá, ona to takhle zvládla, to mně se nikdy nepodaří. Takže jsem si i tak trošku říkala, no, že jako na to asi nemám. Ale vlastně jsem si prošla jako podobnou cestou jako ona, což je jaký paradox a dneska je to jako hezký, ale v té době jsem to samozřejmě nevěděla, že se takhle jako posunu a že to bude samozřejmě o dost lepší. A pak jsem právě se potkala se Simonou Riedlovou, se kterou jsme založili potom projekt Burn Fighters. A pro mě to bylo najednou úplně taky jako wow, prostě najednou je tady někdo, kdo si taky prošel popáleninovým zraněním, zvládl to, dneska má v podstatě jakoby normální běžný život a jsem si říkala, tyjo, tak konečně tam byl někdo, s kým jsem mohla tohle všechno probrat a opravdu s tou Simčou jsme sdíleli taky jako intimní věci, co se týče péče o ty jizvy a vůbec taková ta problematika kolem. A pro mě to bylo v té době hrozně moc. A pak teda, co musím říct, tak mám velkou inspiraci nebo hodně obdivu právě naši kamarádku Jarmilu Štukovou, fotografku a dokumentaristku, která nás jako k myšlence Burn Fighters vůbec jako navedla. A ona je úplně neuvěřitelná žena, která zvládá strašně moc věcí, jezdí do zemí zmítených válkou a natáčí dokumenty o třeba ženské obřízce, o takhle jako hrozných tématech. A pak dělá spoustu strašně moc jako podporujících projektů i v popáleninách a nejen v nich. Takže to je pro mě jako žena, která prostě zvládne strašně moc věcí a mám jí strašně moc ráda. Já, co se takhle spolu tady mluvíme, tak já musím říct, že pro mě to je jako hodně silný rozhovor. Já i cítím v sobě, se hrnou slzy, vůbec nevím proč, ale prostě hrnou. to nevidíte. Mě vás je možná teďko taky, já se snažím trošku soustředit na svůj klid, abych jako byla tady pořád v nějaký roli jako středu a prostě dokázala jsem kládat ty otázky a prostě a užít si to. Moc si to teda s váma užívám a děkuju za to. Ještě jsem se chtěla zeptat. Protože teď mám teda v hlavě více otázek. Ještě se vrátíme teď k tomu dokumentu, o kterém jste zmínila. Moje druhá tvář se jmenuje, nevím, jestli diváci to znají. Moje
tvář. Prosím? Moje nová tvář. Moje nová tvář, pardon, já jsem to přeřekla, moje nová tvář, takže já jsem to řekla špatně. Je možný se na ten dokument někdy podívat? Já si bohužel myslím, on byl různě jako v kinech a myslím si, že možná ještě teďka někde v Praze, ale on byl nasazený docela jako chvíli. Pak myslím, že bude ještě někdy na jaře v nějakém dokumentárním cyklu a myslím si, že by měl být v rámci jednoho světa, byl taky měl být k vidění, ale já popravdě, já jako tady ty věci nemám na starosti, já jsem tam vlastně jenom jako aktérka toho dokumentu, ale tady ty producentské věci, ty jdou mimo mě, takže samozřejmě asi pokud to zkusí někdo vyhledat, jestli to někde ještě běží, tak snad jo, ale vlastně sama za sebe nevím. Mně se to nepodařilo, se přiznám, takže, ale věřím, že to určitě někde jako bude, ale zatím se mi to nepodařilo dohledat. Bylo to v kinech, ale teď aktuálně to nenašla, ale určitě věřím, že se to bude dělat. Jako producent je Česká televize, takže to určitě bude potom později k vidění v televizi. Super, takže se máme na to těšit. No, doufám, jaké pro vás bylo hrát takhle hlavní roli sebe samu? Tak já jsem to nebrala, jako že bych něco hrála, protože prostě to byl, nebo je to jako můj život, jo. Takže já si samozřejmě nepokládám se vůbec za nějakou herečku. Popravdě někdy to pro mě bylo trošku otravný, jo, protože pořád prostě kamera a Marti, pojďme tady natáčet tohle a teďka ti budeme sledovat u toho a já nejsem takhle, já jsem vlastně jakoby tu kameru nevnímala, protože na ní nevidím, tak říkám, pro mě je to jako snadný, že se nemusím jako někde přetvařovat nebo něco. Ale samozřejmě, kolikrát jsme se kvůli tomu dokumentu ještě vraceli jakoby do různých jako situací, které už třeba pro mě v té době nebyly úplně aktuální. A už jsem vlastně od toho tématu těch popálení na toho zraku, už jsem o toho chtěla mít jako klid, protože už to prostě v té době už jsem vlastně řešila jako jiné věci, už jsem se někam posunula a tady tím dokumentem jsme se pořád ještě vraceli jako kdyby na začátek, takže už jsem i holkám Jarmile s Majou říkala, že už pojďme už to ukončit a už bych ráda, aby jsme to měli, aby jsme už dokončili konečně to natáčení a už ten život vlastně už mám jako jinde a už se k tomu nechci zpátky vracet. Vy jste zmiňovala vaší organizaci, ve které působíte. Co nejvíc, nebo v čem nejvíc nám pomáháte, nebo co je vaší náplní práce? Teď asi úplně trošku se to změnilo, že jo, že jste i na mateřský, ale předtím a zase potom, co bude? Určitě, tak vlastně v rámci Burn Fighters máme takový tři pilíře, máme tam pomoc, prevenci a podporu, takže, a když jsme zakládali Burn Fighters, tak jsme to hlavně dělali kvůli právě lidem, kteří leží v nemocnici a prožili si popáleninový úraz. A chtěli jsme to být pro ně, sdílet s nima ty naše příběhy, motivovat je, aby se nevzdali, říkat lidem, jak správně pečovat o jizvy, proč my jsme si tím všem prošli, takže víme, co na ně působí, nepůsobí, máme kontakty na odborníky. Takže vlastně ulehčit lidem, kteří se dostanou do podobné situace, tady ten strašný jako začátek, nebo prostě tady tu strašnou situaci, tak jim udělat takový support. Samozřejmě my nejsme žádný vystudovaný odborníci, nejsme psychologové, ale na to ani nehrajeme, my opravdu jenom s nima chceme jakoby sdílet tu naši zkušenost a tím je jako podpořit. No ale postupně jsme si říkali, dobře, budeme tady pomáhat ostatním lidem, ale my vlastně nechceme, aby se někdo další stal jako jedním z nás, aby se stal taky popáleným. Takže jsme se vrhli na prevenci a děláme osvětové workshopy, přednášky ve školách, na základních, středních školách i na odborných. To jsme vlastně rozšířili teďka poslední roky, že děláme přednášky pro zdravotníky, pro zdravotní sestry, lékaře a s nima zase sdílíme specifika toho našeho popáleninového zranění, protože opravdu to se úplně k tomu ve škole nedostanou a takhle podrobně a my vlastně máme tu vlastní zkušenost. Takže jim říkáme, jaký to pro nás bylo, co nám v té nemocnici pomáhlo, nepomáhlo, jaký chování je dobrý, jaký jsou specifika toho popáleninového úrazu, co je k tomu jako přidružený. Pak i tam zmiňujeme tu psychickou náročnost, i to, že to zasáhne nejen toho člověka, ale i to okolí a prostě věci s tím spojený. A to v tom vidíme největší smysl, protože když opravdu jdeme za dětma do školy, ukazujeme jim tam fotky, opravdu čerstvě jako z nemocnice, ukazujeme jim tam kampaň vagonáři, co se prostě člověku stane, když vyleze na vagon a dostane tam zásah elektrickým proudem. A tam opravdu ty záběry jsou jako
řekla bych, docela drsný, tak vidíme ale, že to na ty děti působí, protože opravdu dneska ty děti jsou taky zvyklí na hledacost, ale když tam vidí nás a ví, že jsme si tím sami prošli a my jim otevřeně říkáme, jaký to bylo, co jsme všechno zažívali v té nemocnici, tak vidíme, že to má velký smysl a v tom, to je vlastně teďka největší jakoby náplň Brown Fighters. Neplňuje vás to? No, strašně. Jako úplně opravdu vždycky, když jdeme s holkama takhle z té besedy, tak si říkáme, že to je opravdu to, co jako má smysl, nebo i když třeba jenom napíše někdo e-mail, že zrovna leží v nemocnici, tohle mi psal taky pán, že prostě je po popáleném úrazu a že prostě není na tom dobře psychicky. A tak mu samozřejmě napíšu a napíšu mu, jak jsem to měla, že to taky nebylo jednoduchý, ale jak prostě vydrží, že samozřejmě to je teďka jakoby blbá situace, ale že to nebude takhle navždycky. A pak samozřejmě, když dostanete zpětnou vazbu, ten člověk vám napíše, že je vůbec rád, že jsem mu jako odpověděla a že moc děkuje, tak samozřejmě vás to úplně jako zahřeje na srdci a jako vidím, že to má velký smysl a opravdu je to jako, je to pro mě úžasný pocit. To věřím, to je krásný. Martinko, jste dneska bez zraku. Aktivovali se vám další smysly? Čím je to s něj nejvíc jako vnímáte, cítíte, nebo jak to vy vnímáte? Teďka využívám určitě nejvíc sluch. Opravdu ten mi jako by nahrazuje, bych řekla, z velké části ten zrak, pak samozřejmě hmat a pak asi čich. Ale ten sluch je tam jako nejzásadnější. Ale většina lidí si myslí, že když přijdete o zrak, nebo když vidíte, takže se vám automaticky ten sluch jako zlepší, ale není to tak. Jako člověk to musí vytrénovat, musí se naučit zaměřovat tu pozornost jenom na ty sluchové věmy a začít se prostě orientovat úplně jiným způsobem. Mm-hmm. Co vám takhle pomáhá se orientovat v té každodennosti? Pro mě to je jako neuvěřitelný, že vlastně vy zvládáte normálně pečovat o syna. Já jsem viděla vaši fotku na Facebooku, kde jste pekla bochtu. Nezvládne Lestera úplně jako zdravá ženská s očima. Na to, že vy takhle prostě, jak to dokážete? Já peču docela ráda, paradoxně jsem asi nikdy nepekla, nevařila tolik jako po tom, co nevidím. Jako zapotřebí je mít doma systém, nebo v té domácnosti, nebo vlastně ve všem, mít ty věci na jednom místě. Já jako nepotřebuji mít úplně 100% naklizeno jako srovnaný věci v komínkách, ale potřebuji vědět, že když šáhnu do poličky vlevo nahoře, takže tam bude miska a vpravo nahoře, že budou hrnečky, nebo když šáhnu v koupelně tady na to místo, takže tam bude ten krém a to mám se všem, protože ty věci musí mít svoje místo. Ale samozřejmě taky se mi stane, že prostě jsem občas bordelářka, něco si někam položím, nepřemýšlím nad tím, no a pak tady chodím, hledám hřeben a prostě pak jsem naštvaná sama na sebe, že ho nemůžu najít, ale... To se vidí taky, jo, normálně. A to vidím, kde je, nevím, prostě, zmizel. Jo, ale myslím si, že i třeba vy máte v domácnosti ty věci nějak jako poskládaný a že kdybych se vás teď zeptala třeba, kde máte mouku, tak mi to řeknete, i kdybyste se na ní jako nešla podívat do kuchyně, kde je, jo. Takže si myslím, že prostě na takovém principu já funguji vlastně v té domácnosti jako se vším. Některé věci mám popsané takovou speciální pomůckou, že když je to vlastně taková nálepka, kterou si nalepím třeba dejme tomu na kořenky, já si tam sama přes takový pero namluvím, co tam je, a pak když to k tomu přiložím, tak mi to zase zpátky řekne, třeba, že to je pepř nebo oregano nebo cokoliv, co tam si namluvím. Takhle mám třeba rozstříděné dokumenty, takhle si můžu jako popsat vlastně cokoliv, třeba i návod na použití sušičky nebo kávovaru. Jako máme různé vychytávky, které nám pomáhají, ale řekla bych, že nejdůležitější je takový ten systém. To by ocenil hlavně můj muž, protože on miluje systém a já jsem takový větší chaotik. Ten systém se učím, takže inspirujete i systémem. Mě z toho jako nebát, mě se vždycky někdo ptá, jak jako krájíš, no, že máš, říkám, prostě vemu nůž, prdínko a krájím, já nad tím jako nepřemýšlím. A asi si myslím, že mám i velkou výhodu v tom, že jsem předtím viděla, že jsem ty věci měla zažitý, jak se jako dělají, jak fungují. Že se rozdíl, když někdo nevidí od malička a vlastně nedokáže ty věci jako odkoukat, tím se vlastně nejvíc učíme, takže pak se to samozřejmě musí učit ještě jako jiným způsobem třeba, ale mě hodně pomáhá opravdu, jako že jsem viděla, věděla jsem, jak se ty věci dělají, jak to funguje, takže já z toho vlastně jako žiju pořád a
Řekla bych, že mi to, že vlastně já si to pořád představuji, jako kdybych na to viděla a tak, takhle funguje. Jo, díky. Martinko, máte nějaké další sny, vize, cíle, někam, kam se chcete posunout? No, no to se mě pořád někdo ptá, já pořád nevím, co mám na to odpovídat. No, taková obligátní otázka, no čistá. Jo, to já prostě bych řekla, že žiju jako tou přítomností a samozřejmě vnímám nějaké jako směřování Brown Fighters, abychom pořád dělali tady ty besedy, potkávání se s populárním a pomáhat jim. A ono vždycky se ten rok objeví něco jako novýho, nebo vždycky se někam jako posuneme, aniž bychom za nějakým účelem jako někam se směřovali záměrně. Já ještě pracuji v organizaci spolu s vámi, takže tam i budu ráda, když v rámci takhle jakoby tady mateřský můžu trošku se i zapojovat sem tam a pak budu ráda, když se budu moct zase vrátit. A samozřejmě prostě já jsem teďka opravdu šťastná tak, jak to je. Jsem za to vděčná, že mám opravdu jako rodinu a nemusíme teďka řešit nějaký zásadní zdravotní problémy. A to si myslím, že je jako to nejdůležitější. Takže já jsem jako šťastná a vlastně nemám úplně nějaký extra prostě vzletný přání nebo sny. A takhle, kdyby to bylo, tak budu šťastná. Chtěli byste ještě sourozence pro vaše dítko? No, to je taková velká otázka, protože samozřejmě ta péče o miminko, když nevidíte, tak je jako takhle. Není to nemožný, ale je to samozřejmě náročný a já pořád nevím, jestli jako bych zvládla se postarat o dvě děti, takže no, to jsem schopná úplně jako to zhodnotit, jestli jako jo nebo ne. No. Když jsem měla půlročního syna, tak jsem si myslela, že nejsem schopná se postarat o další dítě. Takže jako uklidním, že prostě je to, že můžu být normální pocity, jako já je teda měla. A byla jsem ráda, že to dávám a obdivovala jsem ty maminky, říkám, jak to dávají. Jako. No právě, no. A oni třeba si všichni lidi jako myslí, že se mnou je manžel doma a že všechno dělá on, ale manžel normálně chodí do práce prostě na 8-9 hodin a ta péče je jako na mě, takže samozřejmě, kdyby jsme měli dvě děti, tak ta péče bude zase hlavně na mě. A přeci jenom já, když chodím ven, tak v jedné ruce mám hůl a druhý mám psa a ve třetí mám dítě. Ne, dítě nosím v nosítku, ale samozřejmě potom jako s dvouma dětma se psem a zholí, tak jako už na těm člověk taky přemýšlí trošičku jako jinak, že ty věci je potřeba jako promyslet a vůbec si říct, jestli je to v jeho nějakých jako možnostech nebo ne. Takže uvidíme, neříkám ani tak, ani tak. A mám ještě jednu otázku, kterou často, nebo vlastně skoro pokaždý pokládám našim hostům, a to je, a jak vypadá den z vašeho nitra? Když si vezmete vlastně, vy jste popisoval váš běžný den, ale jak by to vypadalo, kdyby jsme si vlezli do vás? To, no, to je těžká otázka, to vlastně ani nevím, jako, co bych odpověděla. Jak to myslíte, jako pocitově, jak se cítím? Myšlenky, pocity, jak to prožíváte? Já, když se nad tím zamyslím, tak jsem fakt jako šťastná, že to takhle teďka je tak, jak to je a já jsem nikdy nebyla jako nějaký mateřský typ. Jo. Vždycky, když ty matky byly, říkali, že to dítě naplnilo, tak jsem si říkala, no, to jsou takový bindy, ale jako dneska vlastně to mám úplně stejně. Já jsem z toho našeho prcka taková opravdu jako poprděná a pro mě je to teďka středobod tady ve smíru a když se na mě usměje nebo když spolu prostě děláme nějaký blbosti, tak já jsem opravdu šťastná máma a pro mě jako není nic teďka, nic víc než tohle. Takže Martina vnitřně je, bych řekla, velice jako spokojená, ale pořád přemýšlí, co by ještě mohla dělat jako víc, líp a jak bych to mohla ještě vylepšit, jak ho víc třeba nějak prostě motivovat nebo jak s ním jako víc jako rozvíjet a jestli všechno dělám dobře. Že to tam do toho nepovídalo. Tak, teď mám chviličku, jsme vás neslyšeli, ale malička to, ale... Takže já bych řekla, že tak vnitřně jsem teďka naladěná na tu maminkovskou notu a do toho samozřejmě nějaká péče o domácnost a pak taky se mi hodí hlavou myšlenky, abych i nějakou práci, jako maily a takhle ještě stihla udělat, takže řekla bych, že Martina je pořád taková jako...
taková v běhu a pořád mám jakoby toho spoustu před sebou a říkám si, kdy se mi podaří se dostat do stáda, když si řeknu, tak nemusím dneska nic dělat. Máte někdy den, kdy takhle jako lelkujete? Ako taky to mám, nebo taková ta klasická prokrastinace, kdy jsem půl hodiny na telefonu a říkám si, už bych to měla konečně jako vypnout a jít něco dělat. Ale jo, taky to umím. Nebo já hodně ráda právě trávím čas posloucháním knížek, ale to zase neberu jako lelkování. Spíše si tak třeba i s malým teďka jako lehneme a vlastně nic neděláme, tak i to si dokážu užít, ale musím říct, že i to jsem se musela naučit, abych z toho neměla úplně výčitky, že zrovna nic nedělám. To je náhle úplně úžasný čas, vlastně jenom tak bejt a bejt s tím dítětem a užívat si to, to je za mě to nejkrásnější. Jo, přát si to. Souhlasím. Martinko, co pro vás znamená věta? Nikdy se nevzdávej. No, já bych říkala, že jsem si to dost jako prožila. Ale samozřejmě ono se to takhle jako snadno řekne, ale pak když se člověk dostane do situace, kdy opravdu má pocit, že už to nikdy nebude dobrý a že takovýhle život nechcete, tak je snadný za někým přijít a říct nevzdávej se. Já jsem vždycky úplně nesnášela, když za mnou někdo přišel a řekl mi, to bude dobrý. Já jsem říkala, ale jak on to může vědět, že to bude dobrý. Takže samozřejmě nikdy se nevzdávej, je to hezký někomu říct, ale pokud člověk asi nemá za sebou něco, co musel překonat, tak bych řekla, že to nemá takovou váhu. Ale řekla bych, že je potřeba se nevzdávat, že opravdu ty možnosti člověk si myslím, že má, že jsme jako hodně silný osobnosti nebo bytosti a že vždycky se dá i na té nejblbější situaci najít něco pozitivního a já říkám ne, že může být vždycky hůř, ale já si říkám, že vždycky může být líp. Věřím. Co byste vzkázala posluchačům, když se nevzdávají? Já bych posluchačům vzkázala, ať si užívají každý den, co tady jsou, ať jsou rádi za to, co mají, nestěžují si, ať se snaží vždycky to vidět pozitivnějš a najít si na každém dnu nějakou maličkost, která jim udělá radost, ať už třeba jenom prostě si sednout k dobrýmu kafi nebo si popovídat s kamarádem nebo s někým blízkým a to si prostě užít. Mm-hmm. Ano. Krásná slova k závěru našeho rozhovoru. A já mám ještě ráda takovou frázi, která se úplně jako hodí do toho našeho, řekl bych, jako nevidícího světa a říkám, aby se lidi na svět dívali víc srdcem než očima. Protože to je prostě to, tak to si myslím, že tak by to mělo být. Ano, to je takový pak ideální svět, kdy se nám to daří dívat se s tím srdcem. Krásný. Martinko, já vám nesmírně děkuju, že jste se udělala ve vašem krásném mateřském čase čas i na nás, kdy jsme se mohli popovídat. A pro mě to byl krásný rozhovor a já se těším moc na to, že si ho potom pustím znova a budu moc čerpat informace od vás. Jsem z toho dojatá a i jako nadšená, ale je to taková ta pokojná vnitřní radost. A věřím, že se nám podaří i takhle jako fouknout na diváky. A děkuju za vás, protože jste opravdu pro mě živoucí inspirace toho, že často řešíme úplný kraviny a blbosti v té každodennosti, místo toho, aby jsme viděli prostě to hodnotné, o čem vy nám povídáte. Přesně to, co ta obyčejná neobyčejnost, co má tu hodnotu v našem životě. Takže krásně. Já moc děkuju za pozvání, byl to moc milý rozhovor pro mě a moc za něj děkuju. Děkuju. Takže diváci, my se s vámi loučíme. Rozhovor máte k dispozici na YouTube kanálu Nikdy se nevzdávej a pokud se vám líbí, tak klidně sdílejte, sledujte a hlavně mějte se krásně. Ahoj. Naschledanou.